Vážení přátelé, jsme uprostřed adventu a advent je velmi zajímavá doba, protože není jenom o očekávání Ježíše Krista, jeho narození, nýbrž patří k němu i postava Jana Křtitele. Já tady vítám děkana Katolické teologické fakulty Jaroslava Brože, který se nad touto postavou společně se mnou bude zamýšlet. Protože Jan Křtitel je vlastně postavou, která není většinou ve společnosti, v současné společnosti tak dobře známá. O Ježíši Kristu občas lidé aspoň něco vědí, ale že jakýsi Jan Křtitel byl, nic nevědí. Takže Jaroslave, proč je postava Jana Křtitele právě v adventě tak důležitá? Asi bychom měli začít právě od názvu advent, což je, jak mnozí vědí, z latinského slova adventus, což znamená příchod. Myslí se příchod ne Ježíška z dárky pod stromeček, ale příchod Ježíše mezi nás na tento svět, tedy Ježíše z Nazareta před 2000 lety, ale církev potom začala očekávat i příchod takzvaný slavný, druhý na konci věku. A v liturgii církve v dnešní době se jaksi osciluje mezi těmito dvěma příchody. Je tím velice hezky zdůrazněna struktura křesťanské víry, že je založena tedy na určitých historických základech vtělení a životu Ježíše Krista mezi námi a současně vzhlíží v naději k tomu slavnému završení. Před námi není tedy nějaká prázdnota, slepá ulička nebo černá díra, ale završení celého bytí světa a lidské společnosti společenstvím s Kristem. A co ten Jan Křtitel v tom? Většinou si ho lidi představují jako takového poněkud šíleného proroka, který káže jenom vlastně trest. Tak pokud bychom Jana Křtitele s jeho současníky tam někde v té judské poušti potkali, tak asi bychom se trošku možná ulekli také, mohl připomínat nějakého takového jurodivého, aspoň vnějším vzhledem, měl pravděpodobně silný hlas, když měl ovládnout celé ty masy lidí, aspoň jak to evangelia popisují. I ten jeho asketický způsob života podle biblických souvislostí odkazující zřejmě na proroka Eliáše starozákonního, tak to byl skutečně člověk asi mimořádný. Nicméně, jak to už tak bývá, v lidské společnosti často lidé trošku excentričtí přitahují pozornost a mají popularitu. Proto tím lze také asi vysvětlit, proč do údolí Jordánu přitahoval velké davy lidí dokonce z Jeruzaléma. Samozřejmě tím hlavním důvodem jako věřící musíme říct, že bylo, proč lidé za ním šli, byla vlastně síla jeho slova, síla jeho poselství, které bylo umocněno tím, že, jak evangelia říkají, byl poslán od Boha. Máš pravdu, je to vlastně taková silná postava, když dokonce židovský historik Josephus Flavius o něm hovoří, takže mu jistě byla i v dobově věnována velká pozornost. Jak se k tomu vlastně staví ta jednotlivá evangelia? Ono to není všude úplně stejné. Ano, tak to je zajímavé, že každý evangelista si na Janovi najde nějaký zvláštní rys. Já bych ale dřív, než přistoupíme k těm zvláštnostem, zdůraznil, že všechna 4 kanonická evangelia, tak jak je máme v Novém zákoně, tak Jana neopomíjejí. Vynechávají ledasco. Marek třeba se vůbec nezabývá Ježíšovým dětstvím nebo jeho narozením, ale když uvádí Ježíše na scénu, tak nejdřív jak si poodstoupí jeden krok ještě zpět a
hledí na Jana Křtitele. Dokonce, když čteme raná, stylizovaná, řekněme, raná kázání apoštola Petra ve Skutcích, apoštola Pavla v Cezareji v Malé Asii, v Antiochii Malé Asii, tak všude je zmínka o Janu Křtiteli. Nebo Petr, když káže v Cezareji Přímořské. Což znamená, když uvážíme, že všechny novozákonní spisy byly psány až po Ježíšově zmrtvýchvstání a církev předávala zvěst o Ježíši ne s nějakým prvotně historickým zájemem, ale zvěstným, takže Jan Křtitel i po Ježíšově zmrtvýchvstání v době církve měl zřejmě stále význam a má ho dodnes. No a teď tedy Marek tedy uvádí Ježíše na scénu skrze Jana Křtitele. Jan je tedy ten, který vlastně připravuje Ježíši cestu. Matouš rovněž. U Lukáše je zajímavé, že Jan je předchůdcem Ježíše už od těch prvních krůčků, vlastně od početí. Je to Jan, který vlastně uvádí první příběhy o Ježíšově narození a dětství a potom zvláštní poslání má Jan Křtitel tedy ve 4. Janově evangeliu, už vlastně v tom slavnostním prologu na 2 místech dokonce je zmínka o Janu Křtiteli a já bych řekl, zatímco u synoptiků, tedy prvních 3 evangelií, je Jan skutečně představován jako Ježíšův předchůdce, čili v té chronologii historické před ním. Jan, evangelista, představuje Křtitele jako svědka Ježíšova a dokonce v kratičkém úryvku ve 3. kapitole jako ženicha, přítele ženicha. Ježíš je ženich a Jan se tady stylizuje nebo staví do role, řekněme, družby nebo toho, který má vlastně pro ženicha připravit nevěstu. To je vlastně hodně zajímavé, že prvotní církev tuhle postavu nevynechala, přičemž vlastně Jan je tou vedlejší postavou a přesto to pro církev bylo důležité. Mohl by si vlastně říct, o čem Jan kázal, nebo proč je vnímán jako Ježíšův předchůdce? Ano, já bych možná začal u toho, co jsem řekl před chvílí. Ježíš je představen Janem jako ženich a ten družba má připravit nevěstu, kterou tady představuje historický izraelský lid. Ostatně Izrael byl už některými proroky jako Ozeáš, Jeremiáš, Ezechiel představován jako Hospodinova nevěsta, nevěrná, která se má vlastně připravit potom v té perspektivě už novozákonní na tu věčnou nebeskou svatbu s božským ženichem Ježíšem. A tak tedy úkolem je očistit nevěstu, protože podle tehdejších zvyklostí nevěsta procházela několika koupelemi s vodnými olej a tak dál. A tak Jan tedy zve, skoro bych i řekl, ve stylu slov proroka Ozeáše, povedu svoji snoubenku, svoji nevěstu na poušť a tam budu mluvit k jejímu srdci. Čili řekl bych skoro, Jan je tímto hlasem, který mluví k srdci Izraele na poušti, aby ho přivedl k obrácení. To je to srdce Janova kázání, obraťte se, změňte smýšlení, proměňte svůj život a připravte se očekáváním na příchod Mesiáše. Ještě bych chtěl připomenout, že to byl veliký úkol a nesnadný. Vlastně přivést lidi, mnohdy někdy nespokojené, anebo zase přesycené, řekl bych, věcmi tohoto světa, k tomu, aby začali znovu toužit. K tomu je potřeba přivést člověka k chudobě srdce.
aby toužil po něčem, co je větší. To je moc pěkná interpretace, protože my toho Jana vnímáme v zásadě jako takového člověka, který straší, který neustále vyhrožuje, který hrozí tím soudem. A teď, když o tom mluvíš, že je jako ta nevěsta na poušti, ty vonné masti a to všechno, to je vlastně moc povzbudivé. Co to vlastně může znamenat pro nás dneska? Potřebujeme takového Jana Křtitele? Já, když o něm mluvím, někdy v homiliích nebo v nějakých duchovních cvičeních, tak neopomíjím zdůraznit, že právě ta všude přítomnost Jana Křtitele ve všech evangelích i jinde v Novém zákoně vlastně nám připomíná, že neexistuje jiná cesta ke Kristu, než tedy skrze Jana Křtitele. Čili, že každý, kdo se chce stát Ježíšovým učedníkem i dnes, se potřebuje nejprve stát učedníkem Jana Křtitele, nebo lépe řečeno potřebuje projít školou křtitelovou. Tak, to znamená, že se potřebuje v podstatě očistit, obrátit, změnit svoje smýšlení. V čem asi Ježíš tedy navazuje na Jana Křtitele, protože Ježíš mluví o změně smýšlení. To je další takový zajímavý rys, který zdůrazňuje Matouš. Matoušovo evangelium vlastně, když mluví o kázání Jana Křtitele, tak ho shrnuje do jedné věty: obraťte se, přiblížilo se nebeské království. Když potom o kapitolu dál uvádí Ježíše v Galileji a shrnuje jeho kázání, tak vlastně uvádí úplně stejnou větu. Obraťte se, přiblížilo se nebeské království. Samozřejmě historicky nechceme si představit, že by Jan Křtitel nebo Ježíš jako papoušci opakovali stále jen jednu větu, ale spíš jde o to, že teologicky tady a literárně Matouš chtěl zdůraznit, je tady kontinuita. A to poselství přiblížilo se Boží království, tak. Když jsme v adventu, vlastně je pro nás teď taky důležité. Je důležité, protože Matouš, když už jsem zmínil jeho, tak často, ne výlučně, ale často používá ten obrat nebeské království, které, jak někteří znalci podotýkají, nechce být opisem Božího jména, ale spíš chce zdůraznit, teologicky říkáme transcendenci, to znamená jakousi přesažnost Božího království. Jinými slovy, nelze ho úplně vyčerpávajícím způsobem vybudovat tady na zemi. To bychom vytvořili nějaký ideologický stát asi nebo něco. To už jsme zažili. Ano, potřebujeme mít vlastně tu vertikálu nad sebou otevřenou a vědět, že prostě na tomto světě jsme stále na cestě. Proto asi Jan působil na poušti, aby si lidé uvědomili, tady na tomto světě nejsme doma, ale jsme poutníci. A to je, myslím, i poselství i pro ten letošní advent. Díky za tvá moudrá slova. Budu se těšit, že také začneme prožívat, že se Boží nebo nebeské království opravdu blíží.